Příšerky SRO, Procházka v zoo. Ahoj, Célinko, šmulíčku! Zavrnil na svou snoubenku Mike se sladkým výrazem ve tváři, když procházel kolem recepce. Dneska máme padla a jak jsem slíbil, jdeme do zoo! Za pár minut už stáli před branou velké zoo města Monsterpolis. A Majku, jsem tak šťastná, že si spolu půjdeme prohlížet zvířata. To bude tak krásně odporné. Prý je tady možné vidět jednonohé žirafy a slony s 10 choboty. Vrkala Celia, když Mike kupoval lístky. V průběhu procházky se například kuchali elegancí lvů nebo se smáli skupičinám zlomyslných opic. Když odbočili na jednu z cestiček, Celiny vlasy, které byly opravdovými hady, se na její hlavě styčily. Mike pohlédl stejným směrem jako hadi. A hned mu bylo jasné, že budou potíže. Ve velkém teráriu působně svinovala a zase rozvinovala své dlouhé tělo nádherná hroznější samice. Má milovaná Célinko, musíme co nejdřív odsud, zašeptal jí Mike do ucha. Tví hadi se nejspíše zamilovali a něco mi říká, že to nevěstí nic dobrýho. V té chvíli hroznýšice hodila očkem po jednom z Célinných hadů. A v tu chvíli propukla neskutečná vřava. Vyznamenaný had se s hlasitým chřeštěním pyšně vstyčil, zatímco ostatní na něho hleděli a zlověstně syčeli. Pak se na svého druha vrhli a strhla se všeobecná rvačka. Célin účes se během vteřiny proměnil v divokou směť hadích těl. Majku, pomoc! Žadonila Celia. Malá zelená příšerka dostala nápad. Naplnila vidr vodou z velkého tuleního bazénu a polila jí vlasy své snoubenky, která divoce zaječila. Studenou vodou schlazení hadi se okamžitě uklidnili. Bude lepší, když půjdeme domů, zašeptal Mike. Celia nevěděla, jestli se má smát anebo plakat. Kvůli očko, nemůžu říct, že to byl nejpříjemnější den mého života. Ale jedna věc je jistá. S tebou se rozhodně nenudím. Vždycky najdeš originální řešení drobných potíží. A po chvíli ještě dodala. Pojďme domů, určitě vypadám jako strašák.